Vážení diváci, vítejte u dnešního Expressu a hned na začátek pro vás mám takovou kvízovou otázku. Zkuste podle toho, co je za mnou, uhádnout, kde se zrovna nacházíme. A kdybyste si mysleli, že na to máte třeba celý Express nebo že to napíšete zítra, tak ne, máte čas jenom do konce ukázky, protože hned potom to vlastně prozradíme. Společnost SOR ukončí v příštích týdnech výrobu kloubových autobusů typu RB18. Poslední kusy tohoto typu míří do Košic a Prešova. Dopravní podnik města Košice si objednal celkem 21 autobusů této řady. Jde o součást velké modernizace flotily. V Prešově si už loni objednali celkem 10 těchto autobusů. Typ NB18 představil SOR v roce 2006. Sériová výroba začala o 2 roky později. Ve výrobním programu jej nahradí nová generace NS18. SOR ukončí také výrobu vozů typu NB12, a to do konce února. A tak nás může hřát u srdce pocit, že Praha ani jiná města už nikdy nic tak nespolehlivého a neoblíbeného neobjednají. Aspoň doufáme teda. Pamatujete si na zprávu z prvního letošního Expressu? Nákup nových tramvají je zase o krok blíž. Dopravní podnik totiž vypsal předběžné tržní konzultace. V rámci těchto konzultací dopravní podnik aktivně osloví všechny přední výrobce tramvají a současně dotazy zveřejní i pro ostatní možné výrobce kolejových vozidel. Po jejich skončení dopravní podnik zpracuje obdržené odpovědi a připraví na jejich základě zadávací dokumentaci pro samotnou veřejnou zakázku na nákup nových tramvají. Její vyhlášení je plánováno na letošní léto. Bohužel ale nic nenaznačuje, že by se do Prahy dostaly kapacitnější tramvaje, než zde jezdí dnes. Nesmíme také zapomenout, že v rámci nákupu nových tramvají se dopravní podnik bude ucházet o dotaci 1,2 miliardy korun z Národního plánu obnovy. Arriva na základě informací z prodeje jízdenek navrhla ministerstvu dopravy zavést novou rychlíkovou linku mezi Kolínem a Libercem. Chce tím nabídnout lepší spojení z Moravy do severních Čech. Při současných výlukách totiž rychlíky R14A ujíždějí z Pardubic rychlíkům Svitava jedoucím od Brna a cestující tak musí v Pardubicích čekat velice dlouho na další spoj. Přímým vlakem z Liberce do Kolína by se cestující dostali z Brna do Liberce pouze s jedním přestupem, třeba z Vindobony nebo Metropolitanu právě v Kolíně. Stát myšlenku neodmítá, tuto linku ale plánuje zavést nejdříve v roce 2027. Správa železnic postupně začala nahrazovat svou nejznámější hlasatelku novým hlasem, kterým je Kateřina Velebová. Poslechneme si ji tak například na nádražích Libeň či Holešovice. Na nádražní znělky už můžeme asi úplně zapomenout, ale k povšimnutí je nově vypuštění názvů vlaku. Pokud jste tak byli zvyklí na Hradečan, Západní Express či Metropolitan, budete se muset místo toho naučit čísla linek, které rozhlas umí. Společnost CZ Loco provedla potřebné úpravy na lokomotivě a drážní úřad vydal souhlas s pokračováním zkušebního provozu jednotek Pushpull jezdících na trati z Ostravy do Frenštátu pod Radhoštěm. Důvodem odstavení, které proběhlo v průběhu druhého kalendářního týdne, bylo zjištěné nestandardní chování bezpečnostních prvků u lokomotiv ve spojení s jednotkou Pushpull. Dvě jednotky vyjeli 3.2. a zbylé tři o den později. Ve středočeských Čelákovicích zahajují budování záchytného parkoviště u vlakového nádraží. V novém třípatrovém parkovacím domě by mělo najít útočiště 97 aut. Cena je stejně jako u pražských P+R obrovská. Jedno parkovací místo totiž vychází na 750 000 korun. Pokud by hypoteticky bylo jedno toto parkovací místo každý den obsazené za navrhovanou cenu 20 korun na den, investice se vrátí za 37 500 dní, neboli za více než 102 let. Správa železnic zahájila výstavbu železniční zastávky Praha Rajská zahrada. Samotná výstavba dvou 220 metrů dlouhých nástupišť se očekává v dubnu. Nejdřív se však musí stabilizovat svah. Lávku, která propojí stejnojmenný přestupní bod a čtvrt Hutě, bude mít na starost město Praha. Práce by měly být hotovy do konce tohoto roku. Od 15.2. až do dubna bude z důvodu rekonstrukce tramvajové trati na Rašínově nábřeží obousměrně přerušen provoz v úseku Palackého náměstí Výtoň. Dále z důvodu údržby je od pátku 11. do neděle 13. února přerušen provoz tramvají v úseku Újezd Malostranská. U pražské tržnice stále jezdíme po jedné koleji, což v některých případech vytváří řidičům tramvají značné potíže. A do 28.2. se nesvezeme ani na trati 070 z Prahy do Neratovic. No a mimo těchto výluk ještě probíhá ta v Komořanské ulici. Ta nám ale přišla natolik zajímavá, že jsme se o ní rozhodli natočit samostatné video, u kterého se na vás budu těšit.